Šmítovou Adélu, Svobodovou Terezu, Knetlovou Terezu a Knetlovou Magdalénu a Klímovou Pavlínu. Jsem to dělala včera. Ty musíš posekat u babičky. Ne. Já jsem si vyplela včera. Taky jsem nám vypleto. To se ostřela ty trávy. Jo? Já jsem si to bude všechny vyplela, potřebuji tam ještě srpem. Hele, my nemáme ty místičky, takový ty elektrické na tu trávu. Oni budou hodnocený v téhle skupině? Hodí se ti, ne? No ve všech, no. Nebo celkový? Celkový, ne? A teďko zve Takže jako první v této soutěži se umístila Pilíková Darina, Skům Tequila, J.K. Neveklov. Všech 6 soutěžící si potom ceny vyzvedne tady na věži, ano? Jako druhá se umístila Svobodová Tereza, Kůň Irsina, J.K. Voleveč. Jako třetí se umístila Vekšmítová Adéla, Kůň Dalík, J.K. Voleveč. Jako čtvrtá se umístila Knetlová Tereza, Kůň Šarlota, J.K. Atrej. Maje. Teď červený, jak si vyspělení, normálně se chodil do koupet. No, on 4 plasty. Tady se taky nějaký podpět. Jo, takhle jedno. Ale je dobrý. Litr a půl. Ale je dobrý teda. Jako pátá se umístila Knetlová Magdaléna, Kůň Kristýna, J.K. Atrej. A jako šestá se umístila Klímová Pavlína, Kůň Syndibát, Stáj Loutí. Tuhle tu dečku, co má tu Tyrkisovou, tak Adela si přeje k narozeninám. Tu chce. Já jsem jí to slíbila, že jí to objedná. Na internetu jí mají asi za 700. Děkujeme za účast a čestné kolo, prosím, v klusu. Takže vyhlášením výsledků byla ukončená soutěž do 50 cm, kde se umístila na prvním místě Pilíková Darina s Tekilou, na druhém místě Svobodová Tereza s Irsinou, na třetím místě Vekšmítová Adéla s Dalíkem, na čtvrtém místě Knetlová Tereza s Šarlotou, na pátém místě Knetlová Magdaléna s Kristýnou a na šestém místě Klímová Pavlína Syndibát. Áďa. Nyní se představuje parkour na soutěž do 70 cm. Opět se bude opracovávat na závodišti a budou opět 3 skupiny. Asi jo, 6 těch jako asi, že jo? Tak hele,
jeden. Já to řeknu holkám teda, hlavně aby pak mikiny, ty mají na sobě a tepláky tam má. Týnu mám tak, to nemůže asi přejít takhle přes korej. Ne, to už. Ty jako jo, no tam je lepší za to. To víš, teď nebudou ty překážky předělávat. Tady už je tadyhle nevědět. Můžu tam přes to přejít. Běž teď, běž. Už mi nevynadali. Ne, ti nevynadají, že naši krstýně pičí, oni to Běž. Vlezla do obrazu. Překážka číslo 7. Dej jí. To je